Posloucháte podcast kapely Ivan Snakey Trio. Kapela, hudba, rozhovory, technika hry, vybavení, historky. Bavíme se prostě o všem, co se týká hraní. A pokud vás něco zajímá, ptejte se www.ivansnakeytrio.com. Čávec, tady Ivan a spolu se mnou je tady náš bubeník Dada. Ahoj! Vítáme vás u čtvrtýho dílu našeho podcastu. V první řadě vám chceme moc krát poděkovat za odezvu, názory, veškerý tipy. Jsme moc rádi, že vás náš podcast tak zaujal. Konkrétně můj oblíbený kytarový kolega Honza Vevis mě napsal pár připomínek k mému kytarovému podcastu, ve kterém mu chyběli někteří kytaristi, jako třeba Zakk Wylde nebo Joe Satriani, Steve Vai, Richie Sambora z Bon Jovi nebo třeba Michal Pavlíček. S tím výčtem samozřejmě souhlasím, ty jsem určitě opomněl. Každopádně konkrétně ten díl byl věnovaný spíš různým typům hráčů a kytar, než vyloženě encyklopedickému pojednání o tom, kdo je kdo. Ale určitě si myslím, že o výše zmíněných kytaristech se budeme bavit v dalších dílech. Kytarových témat určitě bude spousta a právě Honza Vevis navrhl hned několik dalších, takže děkujeme za inspiraci. No a já bych hrozně rád především poděkoval všem, co se přihlásili k odběru mého nového bubenického YouTube kanálu, kde jsem právě před chvílí přidal další video a nová budou samozřejmě přibývat. Takže budu moc rád, když si můj kanál Daniel Priegel přidáte do svých oblíbených. Ano, musíme taky poděkovat Lukášovi Plíhalovi, který nám poslal video, jak hraje náš song Nibiru, který se naučil podle naší online lekce. Hodně se mu to povedlo, budeme rádi, když budete posílat taky svoje verze. Jak jsem už avizoval v té videolekci, klidně nám to pošlete, můžeme se na to mrknout a poradit vám případně, pokud by tam byl nějaký problém. Jinak lekce na Nibiru určitě budou pokračovat, další na řadě je refrén Nibiru, já doufám, že se tomu dostanu v průběhu, doufám, měsíce. No každopádně tématem dnešního podcastu je tréma, jakožto, dá se říct, nevyhnutelná součást jakékoliv produkce, ať se to týká živýho hraní, studia, dokonce i zkušebny nebo jamování nějakého. A v podstatě každý muzikant se s ním nějakým způsobem, nebo jakýkoliv vystupující, se s ním musí nějakým způsobem vyrovnat, nebo k ní musí najít nějaký vztah, postoj. Musí to prostě mít v dlouhodobém horizontu vyřešený, protože jinak by to samozřejmě nemělo moc smysl, kdyby s tím měl celý život bojovat, protože pokud to nějakým způsobem nevyřeší, tak ten celý zážitek toho vystoupení může být i docela traumatizující a nepříjemný. Kromě našich zkušeností se podělíme o zkušenosti našich muzikantských kolegů a kamarádů, protože když jsme připravovali tady tenhle ten podcast, tak jsme je kontaktovali a bavili jsme se s nimi o tom, jak to vlastně s trémou mají oni, jestli to řeší, neřeší, jestli mají prostě nějaký systém nebo rituál nebo popřípadě nějaký historky týkající se trémy. No každopádně, než se dostaneme k tématu trémy, tak se musíme mrknout tradičně na pár novinek. První z nich je to, co už jsme zmínili vlastně v našem podcastu číslo 1, náš song Wise Up v akustické podobě už figuruje na serveru stream.cz v rámci pořadu Music Room. Pořadu Music Room moc děkujeme za pozvání a kapele Opět a Radeček, která tam byla v roli porotců, za velmi pozitivní hodnocení. Celé to naše vystoupení najdete na linku pod videem. Byla to moc zajímavá zkušenost, máme další zajímavou verzi tady tohohle singlu. No a teď pozor, další novinkou je naše předkapelování klávesovému mágovi Donu Airimu z kapely Deep Purple, který proběhne 14. března v brněnském klubu Metro. Je to super pecka, zvlášť když si sebou veze kapelu plnou vrahů, na kytaru tam hraje Simon McBride, o kterém já jsem právě mluvil v tom svým kytarovým podcastu, můj aktuální velký oblíbenec, ale nejen on, i ta celá sestava, prostě to jsou lidi, kteří celý život hrajou na prostě rock'n'rollové špičce, jo. Jsou to lidi, kteří hráli s Gary Moorem, Ericem Claptonem, se Stingem, s Nazareth.
strašně se na to těšíme. Jak se zdá, tak sbíráme postupně jednotlivý zářezy, které se týkají kapely Deep Purple, protože jsme měli možnost hrát s Ianem Paceem v roce 2014. Takže v roce 2016 to bude Don Airey, 14.3. Metro. No a není to všechno, protože naše mateřská agentura Sweet and Loud Production se velmi snaží, tak v dubnu vystoupíme jako předkapela na pár koncertech super kytaristy Gase Isidora, což je člověk, který v uplynulých dekádách působil s lidma jako je Seal, nebo Phil Lynott, nebo Peter Gabriel. Teď si vytvořil takový bluesrockový trio, kde mu na bicí hraje Christian Eigner, což je bubeník Depeche Mode. A na basu Tomáš Koudelka, což je významná postava české klubové scény, která hraje s Terezou Černochovou nebo s Vojtou Dykem. A budeme s ním hrát v Brně v Metru na začátku dubna, tam se konkrétní datum ještě řeší, ale víme přesný datum, což je 8. dubna, kde vystoupíme v Jazzdoku v Praze, což je další prostě meta, kam jsme se chtěli dostat před tady tohletou kapelou. Takže děkujeme agentuře Sweet and Loud, že se o nás tak pěkně stará. Myslím si, že rok 2016 se nám tímto stylem rozjíždí velmi hezky. Pokud byste se chtěli podívat na portfolio Sweet and Loud, tak mrkněte na web sweetandloud.cz. No, Christian Eigner, Dado, je bubeník Depeche Mode. Bavili jsme se o tom před začátkem podcastu. Co si o něm myslíš? No, já jsem se na něho díval na YouTube a co jsem našel bylo to, že ten bubeník má strašně moc bubnů. Je to bubeník Depeche Mode? Je to bubeník Depeche Mode. No hele, má 7 přechodů, což jsem zvědavý, jak se bude řešit jako backline, jo? No. Protože... My máme 2. Já, no hele, tak dohromady bych dal 1, 2, 3, 4, 5, 6 bych dal, ale 7 mi chybí. Díval jsem se na video, jak tam hraje, je to výborný bubeník. Takový prostě muzikantský bubeník. Je vidět, že hraje jako prostě melodicky, že tam moc se mě to líbilo, tak jako hrozně se na to těší. Myslím si, že stojí za to se určitě už jenom kvůli tomu bubeníkovi na to přijít podívat. Že to bude určitě jako super zážitek. No já se těším pro bubeníky. Protože tohle prostě nejsou muzikanti, kteří by byli jakoby nějak, jakože ještě prostě si přišetří na důchod a přijedou něco zahrát jako na koncert. Mají normálně trio, jedou, chystají točit desku a jsou fakt ve formě. Jo. Já jsem viděl nějaké věci, určitě dáme i do popisu videa nějaký link na nějaký video Gase Isidora z poslední doby, ale prostě to je jako, to je opravdu zážitek po všech stránkách jako nástrojových. No. Takže na duben se opravdu těšíme. No, než se dostaneme k tomu probírání trémy, tak uděláme si takový hudební předěl z naší první desky. Je to vlastně song, který znáte z našeho jinglu úvodního Somniac. Change your name to start again.
to byl náš Somniak z desky Adventure Box. No a pojďme na trému. Já když jsem si nějak studoval to samotný téma, abychom měli nějaký podklady i třeba z psychologického hlediska, tak jsem narazil na skvělou citaci od hudebního pedagoga a houslisty Zdeňka Goly, který říká, cituji, nervozita, nazývaná trémou před veřejným vystupováním a v jeho průběhu, není nic nenormálního. Není snad umělce, kterého by nepostihovala. Je přirozenou reakcí na zvýšenou psychickou i fyzickou aktivitu, která je přímo nebo nepřímo pod kontrolou publika, na jehož úsudku nám záleží. Je třeba vědět, že každá hranice nervozity není škodlivá a že dokonce určitá dávka je k dobrému výkonu potřebná. Teprve taková nervozita, která přerostla hranici individuální únosnosti a narušuje koncentraci a potřebnou fyzickou jistotu, je nervozitou škodlivou, destruktivní. Té je nutno věnovat pozornost a pokusit se ji eliminovat na snesitelnou míru. To je co? Tak to byl pedagog a houslista Zdeněk Gola. Pokud by vás zajímalo to téma z hlediska psychologického, tak já vám řeknu přesně, z které je to publikace. Je to z publikace Příčiny mentálních potíží při veřejném vystupování a jejich odstraňování. Zdeněk Gola, 1995. Hlavně ta druhá polovina, kterou četl Dada, je velmi důležitá, protože určitá míra trémy samozřejmě, nebo vybuzení, je nevyhnutelná, protože v podstatě ta tréma nějakým způsobem mobilizuje rezervu, která je potřeba k překročení té hranice vlastně z těch příprav, z té šatny na to pódium. A právě ta úroveň té trémy, kde vlastně rozlišujeme mezi tou jako pozitivně motivační trémou a tou takovou destruktivní, strašně souvisí s množstvím faktorů, jako je třeba sebevědomí nebo očekávání, který člověk od toho koncertu má, nebo většinou u muzikantů, kteří hrajou nějakou dobu, tak mají prostě zodpovědnost, aby to dopadlo dobře. Nějakou dobu se chystá ten program, jsou v tom třeba nainvestovaný peníze, je potřeba odvést fakt super výkon. Určitě na to má vliv samozřejmě i technický a organizační zázemí, protože přestože na té klubové scéně se můžete pohybovat desítky let, tak každý klub a každý koncert je úplně jiný, má jinou atmosféru a ta tréma vlastně souvisí i s určitým naučeným systémem toho prožívání těch zátěžových situací, který se opakuje. To znamená, že pokud s tím člověk nebude nic dělat, tak vlastně to bude pořád stejný. No. Takže na té trémě je opravdu důležitý pracovat, zvlášť když se to dostane do té úrovně neúnosné, to znamená, že prostě třeba někdo vyloženě má průjem nebo musí zvracet, nebo se mu natolik třesou prsty a vlastně celý to jeho vědomí, že vlastně mate party. Jo. To v podstatě následně kazí celý vystoupení a celý váš prožitek, kvůli kterému to vlastně děláte. No. Takže kdybych to řekl za sebe, tak já osobně trémista jsem, spoustu věcí hodně řeším a samozřejmě s věkem a zkušenostmi se to zlepšuje, respektive zlepšuje se způsob, jakým k té trémy přistupuju, jak vlastně jsem schopený eliminovat na nějakou snesitelnou úroveň. No ale každopádně byla to dlouhá cesta, člověk na tom stejně neustále pořád pracuje. Co ty, Dado, jsi trémista? Hele, já si myslím, že trémista spíš nejsem. Vzhledem k tomu, že už od nějakých 9 let jsem vlastně začal tancovat ve folklorním souboru Jánošíček, kde jsem tancoval 20 let a tam vlastně jsem i zpíval, tancoval a prostě byl jsem vepředu na pódiu. Kdy oproti těm bicím je to takový, že tam jsi úplně před těma lidma. Vlastně. A oproti tomu, když jsem za bubnama vlastně, tak já jsem docela daleko. Mám před sebou ten velký nástroj a cítím se tak, že mě jakoby kryje. Takže mě docela dost i s nějakou případnou trémou pomáhá, že se necítím prostě tak holej. Dokonce jsem si vyzkoušel na nějakých takových vánočních večírcích a podobně jsem jako hrál na kytaru třeba na pódiu. A to pro mě byla jako těžká maturita. To jsem zjistil, že tam to je... I když jsi měl tu kytaru? No, jednak teda, co je důležitý s tou trémou, taky spojený to, že na ten nástroj třeba neumíš, jo, neovládáš. Což je v případě kytara, rozumíš? Takže začneš hrát na kytaru
A najednou, kromě toho, že na ten nástroj teda neumím, což je jedna věc, co v tobě spouští tu trému, nebo ve mně, když to neovládáš, a navíc ještě jsem byl vepředu, že? Ty stojíš vepředu, proto právě třeba obdivuju i tebe nebo Ondru, prostě na všechny, co stojí jako víc vepředu. Ten bubeník má vždycky takový to, že... Jo, jasně, no. Nebo já se tam cítím tak bezpečně, na tom svým zadním místečku, jo, si říkám, dobrý. Takže na mě ta tréma tam nedolíhá, ale hlavně si myslím, že to pramení z toho, že jsem fakt dlouho tancoval, zpíval. A hlavně asi to i pramení z toho, že jsem spíš extrovertní povaha, i když sám sebe považuji, tak za, jak jsem ti říkal, no, je introvertní extrovert, což je asi nesmyslný pojem, ale já se tak cítím. Takže trému mám úplně minimální. A když už jakoby, si teda připustil, že ji mám, tak spíš mě hodně pomáhá, jakoby, že mě to motivuje, nebo že mě to jako vyburcuje. Jasně, no. Taková příjemná tréma, že se třeba bojím před koncertem, že jsou takový to, jako... To mě zajímá, z čeho teda, když no, no co by ti třeba, případně... Když, hele, největší trému mívám, paradoxně, když jsou na koncertě třeba mý známí. To je pro mě... Vlastně. To mi spouští trému. A ještě tomu přidává třeba, když jsou tam bubeníci známí moji. Jasně, který no. Víš co, já si úplně říkám, ty vole, ten se zase, jo, ten vidí všechno, jo, ten se, to se díváš úplně jinak na toho bubeníka, že jo, sám to mám, když, no ne. Prostě před bubeníkama mám trému, ale jako taky už jsem se s tím zvykl pracovat, jako zvykl jsem si na to a myslím si, že mě to možná pomáhá, jakože prostě, že mě to jako vyburcuje prostě adrenalin, no, to ve mně nahromadí, rozumíš, jsem takový jako úplně. A když vlezu už na to pódium, tak jsou prostě v tranzu. To pak úplně... A tam vlastně ani nevím, co se tam moc děje. Jako. No, tak jako to... ona ta jako tréma má tu výhodu, že pokud... Nebo já jsem to tak měl u sebe, že ve chvíli, kdy jsem ji jako zvládl, tak v podstatě ve chvíli, kdy začnem hrát, tak není problém, jo? No. Ale peklo je to předtím, protože já třeba mám jakoby... obavu ne ani tak jako z výkonu, nebo protože my jsme v podstatě připraveni, k tomu se ještě dostaneme, k tomu faktoru té připravenosti, ale já třeba mám jakoby obavy z různých technických a organizačních věcí, jo, protože třeba jako noční můra, jedna z takových nejpotupnějších věcí, když člověk prostě vleze na pódium, rozsvítí ty světla a neozve se nic, jo, protože třeba, tam může být úplná blbost, jo, jako vypojený káblík jenom povytažený prostě, nebo dokonce nezapojená kytara jenom, jo, protože v tom prostě, jak člověk tam jako vleze, tak teda až zapomene na nějakou úplnou hloupost a může to mít tady tenhle ten efekt, tak samozřejmě následně, protože to je jako blbost, které si třeba všimne první řada, nebo my, jo, jako je to prostě něco, co se jako realisticky ten daný moment o nic nejde, spíš jde o to, nakolik to člověka rozhodí následně na jak dlouhou část toho koncertu nebo ne. Jo, já si třeba pamatuju, když jsme hráli, co se stalo minulej rok, když jsme hráli v Sonocentru před kapelou Desmod, měli jsme tam velmi krátkej set, jako nějakých 20-25 minut, takže jsme měli fakt jako vymyšlený prostě, já nevím, 7 věcí za sebou rychle jdoucích. No a já jsem na konci prvního songu trochu spozoroval, že jsem lehce rozladěný. Já jsem řekl, tak se přeladím prostě před tím druhým. No ale mezi tím jsem si stihl zapnout dvěmi pedál, což pro nekytaristy je pedál, který lehce nadlaďuje, je to pitch shifter, jo? To znamená, že prostě lehce nadladí ten tón nebo rozladí ten tón. A ladičku mám v signálovém řetězci až zatím. Ale neuvědomil jsem si to v tu chvíli, to znamená, že jsem ladil jako blázen prostě minutu. A házelo mi to úplně prostě šílený hodnoty, které prostě nebyly pro mě vysvětlitelné v tu chvíli. Jo. Do toho prostě jsme rozjeli ten koncert prostě, teď ty lidi jako, že teda co to bude, a najednou člověk úplně slyšel, jak to nadšení prostě pomalu padá. No a jako, já si myslím, že celá ta sranda mohla trvat třeba 20 sekund, ale já jsem tam prožil dva životy. A tam jako. Šli z toho zvuky potom, ne? No šli z toho zvuky, protože jsem... se rozhodl, že to naladím podle ucha, což samozřejmě taky nešlo, protože ten mi dělal furt to samý, co dělal ty ladičky, jo. No jako, přímě řečeno, jako v téhle fázi vývoje kapely jsem už takovouhle komplikaci nečekal, jako. No to je ale asi zakletý to Sono v tom, protože jestli se nemýlím, tak když jsme tam předkapelovali
Ianovi Paceovi. No. Tak jsme odehráli asi nejrychlejší set písniček na světě. Protože, nevím, tam jsem asi s tou trémou si moc neporadil, to bych asi tak řekl za sebe, protože jsem všechno odklepal tak strašně rychle, že jsem, když jsem se na to zpětně díval, tak jsem se až divil, že tak rychle snad ani jako jsem nevěděl, že umím hrát jednak a ani jsem nevěděl, že ty písničky jako... No máme z toho na YouTube videa, jako je pravda, že někteří fanoušci, kteří na nás byli po několikáté, tak nám potom gratulovali, že jsme to zvládli v rekordně krátkém čase odehrát. No tak je to možná jeden z projevů jako toho, ne možná trémy, ale spíš toho vybuzení, protože prostě je to strašně exponovaný koncert, že hrát před Ianem Pacem. Jako no to byl pro mě teda, musím říct, životní zážitek teda hlavně, že jo. Za mnou souprava Iana Pace, no. Které jsem se fotil, jo, před zvukovkou a bylo to úplně, srdce mě bušilo, no. Takže tak se nedím, že jsem to pak tak ono jako na koncertě všeobecně se hraje rychle, jo. Takže když veme, že prostě ještě no. Navíc je tam tady ten prvek, tak jako možná, že jsme taky měli, já už to nepamatuju, nějaký limitovaný playlist, takže třeba jsme podvědomě tam chtěli vměstnat co nejvíc věcí. Jako hráli jsme rychle, to je pravda, no. No já jsem ještě přemýšlel jako v historii, protože já si pamatuju na jako z hlediska trémy spoustu zážitků, protože dřív, třeba nevím, 15 let zpátky se mi stávaly věci, že prostě je člověk tak jako na to nachystaný, že najednou zjistí, že dělá úplný blbosti, jo? Že přešlapuje mezi efektama úplně jako zmatkařsky, jo? Nebo že prostě zapomene kousek skladby, prostě nehraje, nebo něco takového. Jo? To vzniká, když bych se tak nějak jako racionalizoval, tak vlastně to vzniká tím, že se tak člověk strašně soustředí na to, aby to bylo super, že vlastně ve výsledku nakonec je to ještě horší. No. Každopádně je v tom velký posun, protože dřív třeba mě trvalo dostat se do klidu, já nevím, třeba 4-5 songů, dneska je to vlastně ten první a jeden v klidu. No. Trochu se to změnilo v momentě, kdy jsem začal zpívat, kromě hraní na kytaru, a vlastně ve chvíli, kdy jsem začal zpívat, tak jsem zjistil, že celou dobu, když jsem byl nervózní, jakožto pouze kytarista, tak jsem byl nervózní, dá se říct, jako zbytečně, protože jsem vlastně jenom hrál. Jo? Ve chvíli, kdy jsem začal zpívat a hrát, tak najednou je to prostě opravdu trochu jiná role a je tam trochu jiná zodpovědnost za vlastně celý ten výkon, protože seš ve styku přímo s těma lidma, že to není takový, jako to jenom jako hraju a pak zase půjdu nebo něco, je to, že vlastně musím udělat nějaký kontakt s těma lidma, nějak prostě, aby to stálo za to. A paradoxně jsem přestal řešit úplně jakoby nějaký obavy z hraní na kytaru. Protože jsem začal zpívat a celý to bylo takový jiný, takže vlastně jsem jako k tomu ještě hrál a vlastně jsem to neřešil a tím pádem, když jsem začal zpívat, tak se mi na kytaru hraje líp, protože vlastně odpadá ten strach z toho, že bych třeba udělal chybu nebo něco, že je to úplně jako jiný level zodpovědnosti, takže neřeším jakože dílčí kytaru, jo? Že nemám čas se soustředit na to, že bych z toho měl mít třeba trému. Jako to je takové moje pozorování. Právě s tou kytarou bez toho zpívání mě to potvrdil Alf z kapely Useless, který mě říkal právě včera, cituji, já hraju v bublině, lidi vypnu a maximálně se vynu té kytaře. Jo, což je vlastně to typické, co čem říkal, že jsi za těma bubnama, no, tak kytaristi jsou většinou schovaní za kytarou. Jo. A právě Alf říkal, že když začne na lidi mluvit, tak je vlastně ten moment, kdy i na tom pódiu ho třeba postihne ta tréma. Jo. Začne něco říkat a vlastně si uvědomí, že vlastně mimo tu svou komfortní zónu, jak najednou jako je to jiná výzva. No. No, mluvení na mikrofon, to je věc, která ve mně naprosto spouští trému. To no je věc, a teď si představ, já jsem přemýšlel nad tím, co je třeba nejhorší tréma, jakoby. No. A jak si tak vzpomínám, tak úplně nejhorší prdy byly, když člověk třeba něco křtí, nebo někde hostuje, jo. To je prostě situace, kdy vlastně z šatny, jako úplně zastudená, musí vletět do kapely, která třeba už půl hodiny hraje. Jo. A teď prostě už je to rozjetý. A já tam vlezu jako dobrý den ze šatny a vlastně vlezu do nějakého zvukového prostředí, na který si nemůžu jako zvyknout z technického hlediska, protože nevím, co tam, jak kde bude slyšet, není na to čas, že jo, prostě tam jsem. Jako.
A jakožto host se musím předvést nějak, jako abych tam nebyl jako do počtu, že tam jako jsem. Jo, takže to je prostě souhrn takových věcí. Případně člověk musí něco chytrýho říct při tom kstu, jo. No ale i tohle člověk samozřejmě musí zvládnout a já právě tady tohle jsem se, tyhle ty vyhrocené situace jsem se naučil zvládat docela nedávno, protože my jsme vlastně v uplynulých, já nevím, asi 2 nebo 3 letech dělali takzvanou kytarovou prdu společně s kapelou You Can Too, kdy to bylo celý postavený na tom, že si navzájem různě hostujeme prostě. Hrajeme naše věci, hrajeme, You Can Too měli celý soubor jiných hostů a v podstatě to vypadalo tak, že Petr Bartoněk, kytarista kapely You Can Too, vždycky nějakým způsobem vyselektoval nějaký jejich track s tím, že bych chtěl, abych to zahrál. A většinou to byl song, který mě jako docela dost vytáhl z komfortní zóny, ve které jsem zvyklý hrát, což je super pro muzikantský vývoj, ale na trému teda je to opravdu bomba, takže on většinou vybral nějakou skladbu, kde se hraje prostě v úplně jiných tóninách, než jsem zvyklý, jako v G-dur jsem si zasoloval a 3 minuty v kuse. Jo, a teď prostě oni hrajou a teď já tam musím vlézt a teď ty jeho songy mají samozřejmě nějaký vývoj, jo, je to prostě skladba, kterou já nějakým způsobem interpretuju, není to jenom improvizace, je to prostě nosný téma, který se tam zopakuje, tam sloka, refrén, akorát prostě se to hraje na kytaru. Jo. A to jsem se přistihl právě v metru, jsem si říkal, no tak ježišmarja, já tam musím teď jako jít, já musím to zahrát, já nemůžu být nervózní jako normálně před koncertem, kdy začnu prostě tím, že hrajeme sloku, až pak se to rozjede. Musím vlastně od začátku do konce 3 minuty hrát solo. No a tak tam jsem zjistil, že skutečně pomáhá, když člověk může být chvilku sám, vydýchat se a rozehrát se, jo, protože potom samozřejmě jako vchází na to pódium s tím, že je si víc jistý. No a od té doby se samozřejmě tyhle situace několikrát opakovaly a tenhle recept, kdy skutečně si člověk sedne a vlastně opravdu se naprosto vědomně se uklidní, mně fungujou. Takže tohle jakoby je takový poznatek vlastně z poslední doby, úplně z takových vyhrocených situací, hostovacích a křtících. No a je zvláštní, jak to třeba vnímají nemuzikanti, protože často se setkávám právě s dotazem typu jako ty máš ještě trému, jako, nebo to už snad nemusíš, nebo tak. Jako. No a já když jsem právě to konzultoval s dalšíma muzikantama, tak mi právě potvrdili, že prostě ta tréma je tam pořád. Akorát samozřejmě už s ní umělí pracovat a hlavně vzniká trochu z jiných příčin. Bavil jsem se třeba s Radimem Věžníkem z kapely Rattle Bucket, který hraje v podstatě 15 let na kytaru a v kapelách a ta tréma se u něj transformovala do nějakého pocitu zodpovědnosti, protože vlastně po tak dlouhé době se mu nechce připustit, aby kapela odehrála nějaký jako průměrný koncert, jo, nebo aby tam byly nějaký krpy, na který nemůžou se vymluvit stylem, no to hrajeme půl roku. Takže navíc je to skutečně kapela už velkého jména a chápu naprosto tady ten jeho postoj. Recept, který Radim si tak nějak vyselektoval za ty roky, je v podstatě být připraven, což já osobně vnímám jako velmi důležitou věc, protože všechno, co člověk natrénuje na 100%, je v té reálné koncertní nebo studiové situaci jinak, protože jste mimo tu komfortní zónu, musíte si hlídat víc věcí, velmi pravděpodobně jste v úplně jiném městě, jste prostě, spousta věcí se stane po cestě, v tom klubu, je tam jako rozdílná atmosféra, nikdy nevíte, do čeho přijedete, takže vy to musíte mít připravený na 150%, a stejně ve výsledku řešíte věci akutní, které se stanou. Vždycky se stane nějaká technická, ne vyloženě problém, ale různá komplikace, nebo čekáte někde, nebo prostě někdo je nepříjemný, nebo něco prostě se stane. S tím vším se musíte vyrovnat a stejně musíte odvést těch svých 100%. To znamená, tam je opravdu důležitý být opravdu připravený na úplný totální maximum. A rád bych tady Radima citoval, protože mi napsal úplně super větu, a to, že nejlepší přípravou na koncerty jsou koncerty.
což je prostě tesat, jo, do kamene, protože samozřejmě u těch koncertů je ideální, když je jich několik v řadě za sebou, tak ten třetí, čtvrtý, všechno jde úplně samo, člověk může prostě už řešit nadstavbu, nadstaveb různých, jako ty nejzákladnější věci jsou pořešený, jede to úplně v klidu a ze spousty věcí člověk nemusí mít obavu, že to ani nenapadne. No každopádně radím se zajímavými historkami o jenom hemží. Je tady jedna historka, kterou nazývá Karel Gott efekt. Což je situace, kdy člověk musí jít před vystoupením nutně ještě na velkou. I když už v tu chvíli musí stát na pódiu na velkým festivalu. A lidi čekají a čekají a čekají. Osobně jsem tohle zažil několikrát, jakožto teda ne aktér na záchodě, ale jakožto ten čekající. A můžu teda říct, že ve chvíli, kdy vlezu na pódium a zjistím, že někdo ještě šel na záchod. A čekám. A kdo to udělal? No, bylo já? To... Ne. To bylo v kapele Any Strip, kde občas prostě se tak někdo odskočil neplánovaně a občas jsme ho hledali, ale bylo to jako všechno dopadlo nakonec dobře vždycky, no. No ale každopádně zpátky ke kapele Rattle Bucket. Radim tady zmiňuje ještě jednu zábavnou historku, která se týká ještě období, kdy ještě předtím, než vlastně se jmenovali Rattle Bucket, tak hráli covery od kapely Metallica. A cituji opět Radima, jelikož na prvních albech jsou bicí dost často podobný, došlo k tomu, že jsme se na pódiu nějak špatně domluvili a aniž by si toho někdo všiml, tak jsme odehráli celou skladbu tak, že bubeník hrál jiný song než zbytek kapely. Až po vystoupení jsme přišli na to, že ty chyby vlastně bylo jen to, že jsme hráli každý něco jiného a místo, abychom zpytovali svědomí, tak jsme se plácali po zádech, jací jsme frajeři, že jsme to zvládli zahrát. Prostě ego nesmí chyby. No tak já jsem, že to je velmi zdravý způsob, jak vlastně ve chvíli, kdy skladba začne a skončí v takovým nějakým obdobným momentu, tak i vlastně přesto, že každý hraje něco jiného, dá se to považovat za úspěch. Ale tohle to znám moc dobře, protože mimo jiné hraje ještě v kapele Kulturní úderka. Mm-hmm. Na tohle je specialista Štěpán Koupil, kterýho bych tímto rád pozdravil. A sice to bylo v Metru, hráli jsme koncert, kdy Štěpán začíná hrát na kytaru. Tu písničku začíná on. My jsme si řekli, jo, bude to tahle písnička. On začal hrát jinou písničku, než jsme mu řekli. Mm-hmm. Jo, to byl první a říkáme, dobrý. Tak jsme začali, jakoby s Bobem jsme se připojili a začali jsme hrát tu, kterou on začal hrát. Ale on nezačal zpívat ani tu, kterou začal. Rozumíš? Ani tu, kterou myslel, že začal, ani tu, kterou měl. A začal zpívat úplně jinou, ještě třetí k tomu. A my jsme to dohráli. No tak... A to je, to ti říkám, to je zkouška ohně. Ale v tomhle je to sranda, no. Jednu začneš, třetí skončíš. No, tři písničky v jedné, jako prostě. No tak, to už je level profesionál. No, no jako byla to strašná sranda, jako. Ježíš, no tak každopádně pojďme si pustit něco od Rattle Bucket. Je to jejich single My American Dream z nové desky My American Dream. Why do you fight if I'm right?
To byli Rattle Bucket se svou skladbou My American Dream. Rattle Bucket jsou významná kapela na české klubové scéně a nová deska jejich s názvem My American Dream je k dispozici ke stažení zdarma, což je naprosto grandiózní přístup u kapely takového kalibru. Můžete ji stahovat na adrese www.rattlebucket.com a samozřejmě můžete ji přispět na tu desku, takže mrkněte na Rattle Bucket. No a já jsem oslovil Michala Jiráska s tím, jak on zvládá trému a jak se s ní vyrovnává. Pro ty, kdo z vás, kdo neznají Michala Jiráska, tak je to brněnský aktivní bubeník. Hraje v Tres Quattro Quintet a teďka posledním takovým nejžhavějším jeho projektem je Jamiroquai Tribute Band. A mimo jiné, že je to výborný, brutální bubeník, tak taky hlavně ještě učí. Má zkušebny Brno a věnuje se už asi přes 10 let prostě učení. I já jsem k němu učil Já jsem k němu chodil na bubny. Já jsem k němu taky učil mnohokrát. Spolu jsme vyučili dvě krabičky cigaret. No, Michal Jirásek je prostě asi v mým bubenickém životě prostě persona, která mě ovlivnila úplně nejvíc. Michal hraje na bubny 12 let, jo? Předtím ještě 12 let hrál na housle a na klavír, takže je to prostě muzikant se vším všudy. Jo, není to prostě jenom bubení, který umí bouchat do bubnu, je to prostě fakt pan muzikant. Co se týče trémy, tak říká, že vlastně trému jakoby měl, ale v podstatě odezněla až postupem několika let s počtem odehraných koncertů a hlavně po tom, co mu narostl bubenický sebevědomí, po tom, co cvičil. Říká, že vlastně to je asi to nejdůležitější, že prostě po tom, co začal cvičit, co si začal být za tou soupravou jistý, což chápu prostě. Když ovládáš ten nástroj, to je nedílná součást toho, aby se ti jakoby dařilo s tou trémou, aby si jakoby se s tou trémou vyrovnal. To, že ty ten nástroj ovládáš brutálním způsobem, je prostě jasný. Dar. A tréma, pak už se s tím jak vypořádáš. Ptal jsem se ho na recept, jestli na to nějaký má. Říkal prostě, že jediný recept na to je spousta odehraných koncertů, čili zkušenosti nazbírané postupem těch let. Jo? A taky jsem se optal ještě na historku, jestli má jako vtipnou a nebo vtipnou, jestli má jako historku, co se týče trémy, a říkal, že on studoval konzervatoř v Brně a říkal, že když dělal přijímačky, tak tam měl úkol zahrát víření od pianissima až po fortissimo. A říkal, že se mu to tak rozklepaly ruce, že vypadal, jako kdyby nikdy v životě nehrál na bicí soupravu. A dostal se. Takže zvládl trému výborně. To je Michal Jirásek. Vážení přátelé, Michal, a má nějaký web Tres Quattro Quintet? Ano, Tres Quattro Quintet mají web tqk.cz. Mimo jiné ještě bych rád odkázal na zkušebny Brno, pod vedením pana Michala Jiráska, a to je sice zkušebnybrno.cz a kapela Jamiroquai Tribute Band na adrese jamiroquai.eu. No a další člověk, kolega, kterýho jsem s tímhle tématem oslovil, byla výrazná kytarová osobnost Marek Šmerda, jinak známý jako Ašok, který aktuálně působí v řadách metalové legendy Cradle of Filth, což je prostě naprostá bomba. Já myslím, že on s ním hraje poslední 2 nebo 3 roky. Aktuálně prostě jezdí koncerty po celém světě. Jinak samozřejmě dlouhý léta byl členem skvělé metalové kapely Root a působil i v dalších takových bočních projektech, jako byl třeba Equirodont, nebo hostoval třeba v kapele Inner Fear. Každopádně Ašok hraje aktuálně asi 24 let. Trému pořád mívá, ale samozřejmě se s ní naučil dobře zacházet, takže už nehrozí podobný tlak, jako měl třeba v začátcích, což by si harcovník jeho kalibru aktuálně samozřejmě nemohl dovolit. A zmínil velmi zajímavou věc, a to sice tu, že úroveň té trémy nemusí nutně odrážet velikost pódia nebo významnost toho jednoho konkrétního koncertu, ale že to právě souvisí hodně s duševním rozpoložením. A právě jedna z akcí, na které byl nejvíc nervózní v poslední době, byl koncert Cradle of Filth v Brně na Flédě. Samozřejmě je tam domácí publikum
a obrovská hudební hvězda, jejíž on je teďka součástí, takže je úplně jasný, že tam prostě těch tlaků je z více stran. A jako recept radí to rozchodit, rozdýchat a hlavně se rozehrát, že člověk přijde na jiné myšlenky. Samozřejmě prostě je důležitý, aby zároveň byl na to prostor, aby tam měl možnost prostě tady se s tímhle vyrovnat. No každopádně Ašok mi potvrdil i to, že velmi záleží na tom, jestli se člověk nechá rozhodit nějakou technickou komplikací, jo? Jestli vlastně ten problém, který se pokaždé dá vyřešit, ať už prostě se jedná o nějakou jinou alternativu, jakože hraju na jinou kytaru, nebo si jinak musím zapojit krabičky, nebo si třeba půjčím prostě aparát nárazově v tu chvíli, kdy se něco rozbije, tak je daleko zásadnější to, jestli následně prostě se tím necháte rozhodit nebo ne, je prostě potřeba dlouhodobě se s tím naučit bojovat. Já bych ještě poradil to, že spoustě problémů se prostě dá předejít, pokud máte třeba obavu z toho, že prasknete strunu, tak je dobrý ty struny prostě před koncertem vyměnit, pokud hrajete často, měnit prostě často, pravidelně servisovat aparát, přelampovávat, mít prostě věci v pořádku, pokud hrozí, že máte nějaký starý šňůry, koupit si nový, nebo třeba vyřešit playlist dopředu, jo? Prostě je důležité řešit i tyhle ty věci, které souvisí s průběhem toho koncertu, dramaturgickým třeba. Vy máte jasnou ideu, jak to má vypadat, no tak je potřeba i tady tyhle ty detaily vyřešit předem a následně řešit nějaký last minute změny nebo tyhle ty věci, ale prostě máte jasnou misi, máte plán koncertu a pak už se můžete opravdu soustředit jenom na to, aby to dobře dopadlo. Pokud by vás zajímala Ašoková práce, tak kromě kapely Cradle of Filth můžete sledovat samozřejmě kapelu Root, Equirodont a tak dál. Konkrétně Ašokův web je na webu ashok.cz nebo na Facebooku ho najdete jako Marek Ašok Šmerda. Dalším známým, kterýho jsme oslovili, byl Filip Smetana, neboli takzvaný Mladý Smeták, bubeník z významné české metalové kapely Eagleheart. No, Filip hraje už 12 let, stejně jako Michal Jirásek, takže na tom stejně. Takže bacha. A co se týče trémy, říkal, že trému má vždycky. Říkal, že nejdůležitější pro něho je nějaký aktuální rozpoložení před tím koncertem a taky to, jak ten koncert je velký. Další důležitou záležitostí, co se týče teda Smetáka, je rozehrání. Což chápu taky naprosto. Smeták je prostě, to je metalový bubení, který hraje neuvěřitelně technicky těžký jako kousky opravdu. Hlavně čím dál líp, já jsem viděl nějaký nový videa. Jo, samozřejmě taky se podívejte na jeho YouTube kanál. Který hodíme ho to do poznámek pod podcast a má tam taky videa prostě spoza bubenické soupravy. Říkal, že dřív se vyrovnával s trémou taky tím, že třeba si dal pivo, že jako prostě alkohol byla ta cesta trochu, no. Ale to postupně odboural na to, že si dá maximálně fakt třeba pivo nebo jednou panáka na kuráš jenom, aby no, prostě se tak nějak uvolnil. No, takže dlouhodobě to nefunguje, že? Hele, o tom bych ti mohl povídat. No tak povídej. To jsem se takhle jednou po koncertě probudil s cibulou v kapse. Aha. No a tím bych to uzavřel. No tak fajn. Takže alkohol ne. A já bych vám ještě rád doporučil jeden web nebo jednu stránku, na kterou přispívá i Pete Thorn, což je kytarista, který spolupracoval s jménama jako Chris Cornell nebo Don Henley. A ten má celý článek na téma jak porazit trému a tím bychom vlastně mohli naši dnešní rozpravu uzavřít. On v podstatě se soustředí na to, co si může myslet publikum, který vás na tom koncertě sleduje. A jsou tam opravdu zajímavé věci, protože když se nad tím člověk zamyslí, tak nejspíš skutečně je pravda to, že to publikum celou dobu je vlastně s váma. Neočekává absolutní dokonalost, ale očekává nějaký sebevědomí nebo nějakou jistotu i v případě, že se třeba něco pokazí.
Lidi se prostě přišli bavit, takže nečekají, že jim spočítáte rovnici, ale bude tam nějaká zábava, nějaký zážitek, nějaký prostě adrenalin. A to je asi všechno, s čím tak nějak ty lidi do toho klubu přichází. To znamená, asi nejjednodušší rada zní pořádně se připravit, na nic nemyslet a prostě jít hrát. Tak, a jsme na konci našeho čtvrtého podcastu. Děkujeme vám moc za pozornost. Téma našeho dalšího podcastu, který bude venku 1. února, to je super, bude hudební inspirace, idoly a vzory. Budeme se bavit o tom, kdo vlastně způsobil, že děláme hudbu, jak se ty vzory v čase měnily, kdo z nich co přinesl do toho našeho vnímání hudebního. A jako vždy budeme samozřejmě rádi, když nám napíšete, kdo hudebně ovlivňuje vás, čím, jak. Pište na náš e-mail ivinsnakytrio@gmail.com nebo na náš Facebook. No a co, Nado, já myslím, že to je všechno. Zapomněli se na něco? Snad ne. Ano. Tak dobrá. Uslyšíme se 1.2. se spoustou novinek. Do té doby, naschledanou. Ahoj.